Takže start je v pořádku, 16.52 prozatím nejlepší čas pro tyto kluky v okresní lize Svitavská. Tady v Oldříži to vypadá velmi solidně, protože tady to moc trojník nešetří. Bčka jsou na místě, rozjelováš taky, takže pojďme si vychutnat ty broudaři, který sráží v čase. A velká gratulace, 16.61, široký 0, nalevo 16.22, no tak to je masakr. To je masakr, co se tady děje.